Takže trh do polodřepu. Důležitý útrh do polodřepu je to, abyste si k tomu pořádně zasedli, srovnali se účinky, podrželi si záda zpevněný, to znamená prohnutý, nechali vyvěšený ruce, rozjeli to nohama, pomalu to rozjíždíte, když se vám čenka dostane ke kolenům, musíte pořádně škubnout zádama do výponu, do špiček. Z těch špiček ještě chvíli počkáte, zatáhnete trapezama, aby činka ještě stoupla vejš. A jakmile tenhle úkon uděláte, rychle rozhodíte nohy, skočíte pod činku a zafixujete ruce. Pomalu se srovnáte, činku můžete odhodit. Nejčastější chyby, které se dělají, ať je to při tuhu, ať je to při nadhozu, prostě v této technice, tak většinou v crossfitu prostě to jenom napálí od stehen, činka letí od těla, tím to znamená, že letí obloukem, činka buď padá dozadu nebo dopředu.